nám to vadí velmi. Ale říkám, že nám to vadí velmi, ale bohužel. Pomalu, pomalu. Volně. Drž pevný, tvrdě, tlačí, výborně. Výborně. Výborně.
jsme lokty, jo? Furzák lokty nahoru, pod lokty nahoru, tak. Sevři to hezky a tlačíme ze spoda. Tlač do toho, srovnej to. Krásný. Takže na další 53 kg bude, protože dneska je zrušená za 5 kg, takže 53 kg a na základní kubu znám nastoupí jako Filip, takže změna je tam bude 55, takže nám nastoupí Santorová stavina na 53 kg a na 8. Thank you.
Nyní nastoupí na tom Svíško Jan, takový
Nyní na 25 kg nastoupí Kvárnas Verolas. Kvárnas
56 kg čipů pro autobus Roža. Ten je 60 kg, takže 56 kg nastoupí na hodnotu David, autobusu. Také je 60, takže 58 kg pro autobus čipů a nastoupí na hodnotu Hlavní pokus.
Thank you.
útoky na Dino. Thank you.
trinken. Pomalu. Teď se zpevní a tvrdě, jak strom. Láčíš. Výborně. Thank you.
Tak upravíme nám čas, pokračujeme.
Thank you.